je přípověď a 21 hodin. Není to rozdíl, jak se tam taky balí oddíly. Vidíš tam góly, děti. Celý životní. Žiši, klipo, já jsem v životě vysvěděl tady sůli, vidíš jako děti. Já dneska vidím, za tebe celou trávu. Já tam nemůžu. Co mi to dělá? Já vím, jak tráva jdu pryč. Víte, já to mám tak 4 roky. Všem mi dovolte představit trojice rozhodčí, kteří budou dnešní utkání řídit. Hlavním rozhodčím dnešního utkání je pan Matěj Kocourek, asistenty mu jsou Daniel Zavide. A já rozhodl to není. Kráně, asi byli 66 roku. Jirko, ty to nesmíš dělat úplně dolů, jinak ti to zasáhne a neto oddál, jste na pita. To mu se musí vychytat. Přestal se být zvuk, jo? Ne, pozor, nemůžu. Nejde vypnout, když na tak. No, tak to ne, nebudem půjčit. Pane Bírek, pořádný film dělejte, pořádný fotky, jo? Ne, tohle ne! Tohle ne! Ne, provokaté. Do teplic nebudu pod jakou vlovinách, jako jo, ve fotkách. Co? Tak já ti dám takhle a to si můžeš nechat u sebe. Já nepotřebuju. Oni jsou nervózní při obraně, oni tam není žádný klid, oni stavují blbý v dělu. Já se na každý zápas koukám v televizi, teda je. Hodinu má se hrajou, že mám pergamenty a všechno. Mám na celý hrovi na pozdě. Já jsem na nich letu. Já jsem byl letos v Dukla v Plzni, kde jsem byl u malých a byl jsem přesná. Kdy to Dukla? Já mám dojemno se dostane. Tam to hraje, mě se nevíde se píšit. Tam to hraje. No, oni jsou nemají. Hraje Beka, hodí tam, a to hraje. Tam se taky nic píze nejsou, tak se udělá ty popravy, tam si třetivo. A v 10 minutách to nejlepší je. To bylo vlastně zvedení, to nejlepší. Jo, já vím, že to je, ale nevím, jak to nejlepší. Nejte, ale na to je vůbec nejlepší. Je vůbec, jo. Ale to je špatně. Volení byli, tak měli volit. Kdybyl už teda půjdeš? Ne, 12. Ještě je napravo. Není to dobře. No, ještě 11. Jo, já jsem zrovna pryč. Tam si prodíme 11. Nevím, co je kdo, že máme dotyčit. Je známý, víš? My taky a byli jsme s nima všude, jsme se vrátili z Hlavníku, v pondělí jsme se vrátili. Zase máte Jeliši, jo? Ne, teď jsme v pondělí vrátili a zase nebudou sobotu. Do školky,
Do školy ještě ne? Jedna ta holka. Na co se dívíte? Holka pomalu, je? Ještě chybí. Chybný. On hrál dobře minule, se mi líbil. Jste vyhráli venku, ne? Jo, no. Víte si to autobuse na jezdí? Ale asi je, ale nejde. Já bych byl, ale asi je, ale nejde. Nevím, ani výsledky. Vyhrál. A kolikátý jsou tam Bukově? Prostý pátý. Vyhrál 4-2. Klikem tady. A teď to hráli. Jste jedno, že jsou běhá doma, to se půjde podělat. Jo. Zaslouženě, jo. No, zaslouženě. Ještě tam se těchto věcí nikdo známe. To je nějaké furt. Krásně. A dobře. Ne, když jdu přes 50. Hezký je tam, ty vodou, že to zopále. Ale měl by být prvčí. Si hrajou, no. Já nevím, tamhle si kopou, co už je vidím. Už tam dnes měla Janko, už jim teří. Docela, víc, bo ne, jako, docela se mi líbí bráně, víc. Je stupé, si obrátil.
Ne, když si jobbíš jako, co by to vykopnul do auta, do rohu, bez toho bol? A co ten hlavl, zatím se mi nevím. No, ale zraněný. Jenom pro případ nouze. No, já vím na pár minut. Přesně vidím. No a do jiný by se najít. To je právě ten Krištín Kubí, ten se chybí dneska. Ale! Ne, protože nikdo jiný se nejezdí takhle podívat tady. Při měšťáků. Co hraješ u vody teda? Když tam je Hirš. On subíhá z Topeha. Já myslím, že ne, že pravou. A Hirš je záležný tam, ne? Když tam je ještě, no, ještě Hájek. No, ne, víš co, je problém, oni včera večer nezapomněli, že hrají Duchcově. Jdem po utkání takové. Pojď! Tam byl čistění, teď můžete, že 16. znovu, budou tam
Třeba mám bude co dělat. Už to bude na bypassu.